Takže cena France Kafky, která uděluje společnost France Kafky, je jediná mezinárodní literární cena, která se uděluje v České republice. A u nás ve společnosti tato myšlenka léta dozrávala, až dozrála v roce 2000, kdy jsme opravdu začali se tou cenou vážně zabývat a schánět stanovy a přemýšlet o žiry, která by autora vybírala a vlastně si dát i takové hlavní priority. Ta cena, tenkrát jsme si dali, si tak vytkli, co by asi ta cena měla obsahovat, aby se stala opravdu výlučnou cenou, protože nese jméno France Kafky, jednoho z velkých symbolů světové literatury. A bylo to asi to, co se nachází i v díle France Kafky. Ta cena měla být autor, teda, který měl cenu dostat, jeho dílo mělo mít tedy humanistický ráz. Ta cena měla být udělena napříč národy, národnostmi, náboženským vyznáním. A hlavně to dílo autora mělo být výlučné a jedinečné, aspoň jsme se tak snažili, aby autoři, kteří cenu obdrží, aby jejich dílo bylo aktuální třeba i za 100 let. Tak, co se týče letošního laureáta, tady pana Amose Oze, tak bylo to pro nás ve společnosti, jsme z toho měli ohromnou radost, že to pan Oz získal, protože jsem si vzpomněla na slova Arnošta Lustiga, který cenu získal v roce 2008 a říkal, já vlastně si tu cenu ani moc nezasloužím, když ji nemá Amos Oz. A takže se tak stalo. Ale ne, protože jsme si to přáli, ale protože letos tedy se dostal do takového užšího výběru a prostě po roce jedno vlastně zvolili. And she had very fond memories from Prague. Za prvé bych chtěl moc poděkovat paní ředitelce a tlumočnici, že mi tuto moudrost, kterou ona říkala, šeptala do ucha. A vážení přátelé, chtěl bych nejdříve říci, že je pro mě obrovským potěšením, že jsem tady s vámi, protože je to už po páté, co jsem v Praze a mám Prahu velmi rád a je to proto, že moje matka tady ve 30. letech studovala filozofii na Karlově univerzitě. Now I have received a few prizes in my life, but the Franz Kafka prize is particularly significant for me because the works of Kafka had a deep impact on myself when I first read them at the age of 16 or 17 in a Hebrew translation. Já už jsem pár cen dostal, jak víte, ale cena France Kafky je pro mě hodně důležitá, protože právě Kafko dílo mě hodně zasáhlo, když mi bylo 16 nebo 17 a poprvé jsem jeho dílo četl. I remember that after reading Kafka's The Trail for the first time, the world changed for me. I sensed I cannot trust completely anything that I trusted before I read Kafka. Já si pamatuju, že když jsem Kafkovo dílo přečetl poprvé, tak se mi změnil svět. Všechno, měl jsem pocit, že nemůžu věřit tomu, čemu jsem věřil předtím. I was no longer sure that the buildings are really buildings. Nebyl jsem si jistý, jestli jsou budovy. I was very suspicious about all the people around me. A všichni lidé kolem mě mi připadali poměrně podezřelí. And I became terrified of documents. A začal jsem se hrozně bát dokumentů. Besides, I had a great privilege as a native of Jerusalem. I knew personally two classmates of Franz Kafka from Prague. Měl jsem obrovské štěstí, jelikož pocházím z Izraele, že jsem osobně znal dva spolužáky Franze Kafky. One was Max Brod, of course. Jeden z nich byl samozřejmě Max Brod, whom I met a few times in Jerusalem and in Tel Aviv. Toho jsem potkal několikrát v Jeruzalémě a v Tel Avivu. And the other one was my professor of philosophy at the Hebrew University, Shmuel Hugo Berman.
Takže ten druhý byl Šmuel Bejman, který byl mým profesorem na filozofii na Hebrejské univerzitě. And both of them told me that Kafka could be a very funny man. Oba dva mi říkali, že pan Kafka mohl být velmi vtipný člověk. That shouldn't have shocked me because his work is full of humor. To mě nemělo šokovat, protože jeho dílo je plné humoru. But somehow I painted Kafka to myself in dark colors. A já jsem si předtím Kafku maloval v takových temných barvách. And in the stories of Max Brod and Shmuel Hugo Bergman, he could be, not always, but could be a very funny man. Ale v dílech Maxe Broda a Shmuela Huga Bergmana byl vykreslen jako velmi vtipný člověk. So I told you earlier that after reading Kafka, I became uncertain of the certainty of everything in the world. Potom, co jsem si přečetl díla Kafky, tak mi připadalo na světě, že na světě vlastně není vůbec nic jisté. And now I have to wait until tomorrow to see if the price is real. A teď musím počkat až do zítra, abych zjistil, jestli ta cena je opravdová nebo ne. Let me say a few words about my latest book in the Czech language, Scenes from a Village Life. Teď bych vám rád řekl něco o mojí knize Scény z venkovského prostředí. This book was born out of a nightmare about an abandoned village. Tato kniha je založena na takové noční můře o opuštěné vesnici. It's not a real village, I have invented it. Není to reálná vesnice, vymyslel jsem si ji. But there are similar old Jewish villages in Israel. Ale podobné vesnice v Izraeli opravdu existují. Scenes from a Village Life is a cycle of short stories. Kniha Scény z venkovského života je takový cyklus krátkých povídek. All of them takes place in the same village. Všechny se nacházejí v té samé vesnici. The same characters move from one story to another. Ty postavy v povídkách se přelévají mezi povídkami, jsou v každé povídce. And almost everyone in the book have lost something. A každá postava v povídce něco ztratila. They don't know what they have lost. Neví, co ztratili. They don't know why they have lost it. Neví, proč to ztratili. They don't know where they have lost it. A neví, kde to ztratili. They don't know when they have lost it. A také neví, kde to ztratili. But they are looking for it everywhere. Ale všude to hledají. Which I think is probably true of many of us, of the human beings. Což si myslím, že platí pro hodně lidských bytostí. We are looking for a loss without knowing what this loss is. Hledáme něco, co jsme ztratili, ale vlastně nevíme, co to je. There is a wonderful line in a poem by the Israeli poet Yehuda Amichai. Jeden izraelský básník Yehuda Amichai napsal báseň, ve které je jedna krásná věta. Which I will translate for you in a very fragile way. It says, in a room where there are three or four people, always one of them stands with his back to the room and his face to the window. V místnosti se třemi nebo čtyřmi lidmi, kde se tedy nachází třemi nebo čtyři lidmi, jeden z nich vždycky stojí zády ke zdi a kouká do okna. My book, Scenes from a Village Life, is about the person who stands with his back to the room and his face to the window looking for something he doesn't know. Moje kniha je o tom, jak ten člověk stojí uprostřed místnosti, zády ke zdi, kouká do toho okna a hledá něco, co neví, co je. Mám opravdu k literatuře, mám tady k jazyku zvláštní vztah, protože pro mě jazyk něco jako hudební nástroj, například hebrejština. Mám pocit, že je to taková prodloužená ruka hudby. A když čtu knížku, tak ji musím slyšet, a když ji neslyším, tak ji odložím.
I am really a frustrated musician. If I could compose music, I will not be here today. Jsem frustrovaný hudebník, protože kdybych uměl skládat hudbu, tak tady dneska nesedím. But when I write, I try to play a melody. Když píšu, tak se snažím hrát jakousi melodii. And I think the translation of a work of literature into another language is a miracle. A myslím, že překlad literárního díla do jiného jazyka je zázrak. A translation of a work of literature is like playing a violin concerto on the piano. Překlad literárního díla je jako když hrajete nějaký koncert pro smyčce na piano. It can be done very successfully on one strict condition. Never try to force the piano to produce the sounds of the violin. Může se povést pouze, když dodržíte následující, nesmíte se snažit, aby hrála třeba ta viola nebo housle to, co má hrát to piano. Which is why I say to all my translators, including people who translate my works into languages I shall never be able to read, I say to every one of them, please be unfaithful in order to be loyal. A proto říkám všem svým překladatelům, a to i těm, jejichž jazyce v životě neporozumím, aby byli dostatečně nevěrní tomu překladu, aby tam ta věrnost nakonec zůstala zachována. I like to walk in Prague. This morning, before the press conference, my wife Nelly and I walked from our hotel to the old town square, which we love. We sat in a little cafe, not the cafe we used to like, which was upstairs Cafe Milena. It no longer exists, unfortunately. We sat downstairs. We watched the people. We watched the square. And we reaffirmed our love for the city of Prague. Já rád chodím po Praze. Dnes ráno před tiskovou konferencí jsme s mojí ženou Mily vyšli z hotelu a šli jsme se projít na staroměstské náměstí. Tam jsme si chtěli dát kávu v Café Milena, který jsme zjistili, že už neexistuje, takže jsme si ho dali někde jinde. A sledovali jsme lidi, sledovali jsme náměstí a potvrdili jsme si, že máme Prahu opravdu moc rádi. There are many people in Prague whom I like or used to like, and I will mention only one. In 1986, during the communist period, I went with a group of Western writers, not to Prague but to Budapest, for a conference of an organization called Helsinki Watch, human rights organization. And Václav Havel managed to sneak from Prague to Budapest for a few hours, and I met him, that was the first time I met him, in 86 in Budapest. He spoke very little English at that time, but we communicated without words. He was a man with whom you could communicate without language. And after that I met him several times. He even asked me once or twice why I don't follow his example and run for office in Israel. And I said, Václav, if all the writers will go to politics, the politicians will start writing novels and this will be the end of civilization as we know it. Lidi, které mám rád, nebo jsem je měl rád, ale zmíním se pouze o jednom. Ještě za socialismu v roce 1986 jsem se já a skupina zahraničních západních autorů vydali do Budapeště na konferenci Helsinki Watch, což je organizace, která se zabývá lidskými právy.
a Václav Havel se nějakým způsobem dostal na tuto konferenci na pár hodin také. Tenkrát ještě nemluvil moc dobře anglicky, ale myslím, že jsme si dobře rozuměli i bez slov, protože on je ten člověk, který opravdu s ním se dá komunikovat i bez slov. Pak jsme se ještě potkali několikrát a on se mě jednou zeptal, proč nechci také se přihlásit do nějakého úřadu, být politikem. A já jsem mu řekl, Václave, pokud by každý spisovatel šel do politiky, tak by politici začali psát romány a to by byl konec civilizace.